Na svém kontě má nejedno nej. Patří mezi největší střední školy v Ústeckém kraji. Spolupracuje s nejvíce firmami v regionu a patří také ke školám s nejmodernějším vybavením svých učeben. Žákům nabízí mnoho maturitních oborů i oborů učebních, které jsou vzájemně propojené. To znamená, že při nevhodném výběru studijního nebo učebního oboru je možný přestup na příbuzný náročnější nebo méně náročný obor. A to není zdaleka vše. Střední průmyslová škola stavební a střední odborná škola stavební a technická v Ústí nad Labem nabízí také počítačové učebny, stipendia pro vybrané učební obory a ubytování v domově mládeže hotelového typu v této budově včetně stravování. A moje první otázky směřují na ředitele školy. Kolik žáků školu navštěvuje a konkrétně s jakými firmami probíhá spolupráce? V současnosti naší školu navštěvuje 600 až 700 žáků a jsme velice rádi, že můžeme spolupracovat s celou řadou podniků. Celkem se vždy jedná o takové číslo kolem 100, 110 zaměstnavatelů. Největšími hráči v tomto ranku jsou firmy Metrostav, Mafl, Kolben Schmidt, Mercedes a tak dále. Střední průmyslová škola stavební a střední odborná škola stavební a technická v Ústí nad Labem má svá střediska na mnoha místech města Ústí nad Labem. Středisko u Panského dvora nabízí zázemí maturitním oborům. Ty má škola ve své nabídce tři. Pozemní stavitelství, mechanik seřizovač a technická zařízení budov. Z technických tříletých oborů tu pak najdete autoelektrikáře, elektrikáře, automechaniky, strojní mechaniky, autoklempíře a obraběče kovů. Všichni žáci, kteří mají o vybraný obor zájem, mají záruku budoucího uplatnění. V současné době je uplatnění žáků velké, protože zájem firem, přímo bych řekl hlad firem po absolventech technických povolání je velký. Spolupracujeme s velkým množstvím firem, kam umisťujeme žáky na odbornou praxi minimálně od třetích ročníků a umístili bychom jich daleko víc. Vždycky, když končí školní rok a přiblíží se závěrečné zkoušky, tak se objeví mnoho firem a požadují absolventy všech technických oborů. Ke škole patří také areál v Povrlech, kde jsou autodílny a také svářická škola v Okružní ulici. Ve středisku Čelakovského, kde má střední průmyslová škola stavební a střední odborná škola stavební a technická v Ústí nad Labem své hlavní sídlo, pak najdete obory instalatér, kominík, truhlář, truhlářská výroba, tesař, malíř natěrač, zedník obkladač a zedník. Žáci na praxi i ve škole tráví zhruba času půl na půl, to znamená 50% teorie, 50% praxe a spolupracujeme s firmou Mafel, je to německá firma, od které my odbíráme produkty nebo produkty výrobky, nářadí elektrický a už je to zhruba tak 6 let, co s nima spolupracujeme a letos jsme od nich dostali zhruba za 400 tisíc nářadí. Díky již zmíněné spolupráci s řadou velkých i menších firm, ale hlavně díky nadstandardní spolupráci se svým zřizovatelem, tedy s Ústeckým krajem, mají žáci k dispozici nejen moderně vybavené učebny teorie a odborné dílny, ale také počítačové učebny, speciální jazykové třídy a vybavenou laboratoř pro maturitní obor stavebnictví a technická zařízení budov. Žáci mají také možnost získat řidičský průkaz za velmi nízkou cenu a účastní se i mnoha projektů a soutěží.
No a mě na závěr zajímá, jaké další plány má vedení školy? No, snažíme se pro naše žáky udělat to nejlepší. Takže v úzké spolupráci se zřizovatelem, s Ústeckým krajem, plánujeme velké další investice do vzdělávání, do vybavení a do celkové infrastruktury naší školy.